chaloupce Maxe Švabinského na Kozlově pořádalo Městské muzeum Česká Třebová muzejní noc. V tento večer tam ožili její původní obyvatelé. Že to není možné, podívejte se. V chaloupce se návštěvníci v rámci muzejní noci setkali s jejími původními obyvateli. Průvodci zde totiž byli převlečeni do dobových kostýmů a věnovali se různým činnostem, aby tak návštěvníkům přiblížili historii této památky v blízkosti České Třebové. A tak se zde mohli setkat například na půdě s malířem Maxem Švabinským, v salonku s jeho ženou Elou, u vstupu s Elinou maminkou a v zadní místnosti s původním majitelem chaloupky. Máme zahajování turistické sezony v chaloupce Maxe Švabinského, děláme to již po desáté. Program tady měli dospělí. Na chaloupku chodíme s vnoučaty, užít si programu, vzdělat se v toku v té historii umění spjaté tady s okolím. A navíc, když tady zapadá slunce, tak to je jedna z nejhezčích scenérií ve městečku vůbec. Na své si však přišli i děti. Na zahradě si děti mohly využít možnost zahrát různé hry. Například vyplňovali pracovní listy. Musíme zjistit informace o té chaloupce. Mám tady různé otázky a zjišťuju na to odpovědi v chaloupce nebo tady na sousedním Pecháčkově státu. Na sousedním statku. Na statku mám zjistit, co drží žena, znázorněná žena, a mám to namalovat. Nejvíc mě baví tady ty úkoly. Na zahradě u chaloupky si pak návštěvníci mohli opéct špekáček na ohni, zaposlouchat se do živé hudby nebo jen tak relaxovat.